Takže, hello everybody, já jsem Vitolo a já vás tady vítám v dalšího dílu, tentokrát opět ze hry Graveyard Keeper. A minule jsme skončili přímo tady u Creswolda, abych se přiznal, tak ty dva díly natáčím těsně po sobě. A já myslím, že se můžeme jít rovnou vydat tady na slisky. Ano, tohle jsou ty zelený parchanti, ne, já jsem minul, sakra. Se budu muset se naučit to ovládání v této hře. Jak bojovat správně, no nevadí. Dvě slisky mě nezabijou, tak jako tak. Tak, půjdeme za Creswoldem. Znič slisky, tak. Čus. Dobrá práce, jsme si tenhle brousek s jeho pomocí, budou tvé zničené nástroje jako nové. Tak, navíc umíme vyrobit zelené želé a červené želé. Zeptáme se ho, kde by našel kovou rudu a najdeš bažinaté půdě. Vydej se na západ přes řeku, tam je jedna obrovská bažina. OK. Než jsem moc rozbortil, rudu jsem těžil tam. OK, každopádně nyní umíme vyrobit pec a slévat železo, což je teda naprosto super. No, ale my to každopádně musíme jít říct ještě Horadrikovi, že už je to všechno hotovo. Haló, Horadriku. Horadriku, kde pak jsi? A tady. Na, tady máš pivo na podnik. No, kdybych to věděl, tak jsem od tebe nekupoval, ale dík. OK. No, já každopádně dojdu domů a za chvilku jsem tu. A, ještě, jo, tohle to vlastně snad tam nebyl ani střih, já nevím, jestli tam byl nebo nebyl. Možná jo, možná ne, každopádně jsem zapomněl, že tady dole potřebujeme něco udělat. Ať už prodáváš cokoliv, nemám zájem, ani drogy nebo magické elixíry. Ne, jen se rozlížím kolem, nevím, co se to děje, ale všichni mi říkají, že jsem správce hřbitovy. Tak to jsi ještě horší, než jsem, než ti prohnaní potulní obchodníci. Vaše celá profese je jeden velký podvod a nemám tě rád. Teď, když jsme si vyjasnili vzájemné sympatie, se můžeme pustit do obchodu. Tak, to je super. Můžeš mi říct něco o farmaření? Měl bych vědět něco zvláštního, abych se stal dobrým farmářem? Musíš vědět, jak správně hnojit půdu a být připraven tvrdě makat. OK, mám být připraven tvrdě makat? To asi jsem. Upřímně, nevypadáš moc jako farmář. Radši bys měl nakupovat od profesionálů, jako jsem já, no toho víš, že jo, a nedoplatím se, kámo. Dokonce i někdo jako ty by mohl uvařit něco dobrého z mé zeleniny. OK, naučil nás nějaký receptíky. Ale, co já od něj rozhodně chci, tak je. Mám nějaký peníze? Mám nějaký peníze. Takže, určitě chci koupit pšenici. Ne, chci koupit mrkev, určitě chci koupit tak 12 mrkví. A navíc mi nezbyde, dobře. No, dobře. Jak nelze, mám na to dost. Tak, koupíme teda ještě pšenici a zelí. Tak, super, děkuji ti. No, dobrý farmáři. A já teda dojdu domů a hned jsem tady. OK, jsem tady zase dřív, než jsem chtěl, protože tady máme cutscénu. Vyskytly se nějaké problémy. Ne, monsignore. Až tedy na jednoho podivného chlapíka, co slídil kolem. A mimochodem ten strážný nás neviděl, takže by o nás neměl vědět, ale nevadí. O, to je on! Stát! Pánové, jen klid, žij tady u hřbitova. Nazval nás pánové. Proč? Určitě je to nějaký kultista, monsignore. Jsem správcem hřbitova. Pracuji jako správce místního hřbitova, můžete se na mě zeptat kohokoliv ze sníčanů. V tom případě jsi tady určitě nový. Cítím, že říkáš pravdu. Nechceš se ke mně připojit na obřadu upalování čarodějnice?
No, já s ním chci být kámoš, takže budu souhlasit. Mimochodem, když odmítnete, tak s ním jdete stejně, on jenom jako to bere jako vtip. Byla by to pro mě čest. Takže, jak ses ocitl na tak zajímavé pozici? Víte, už jako malý kluk jsem se chtěl stát správcem hřbitova. Myslím, že inkvizitory bychom neměli říkat, že jsme z jiného světa. Důrazně ti doporučuji, abys lidi neobtěžoval takovými pošetilými příběhy. Jsem velký inkvizitor. Chráním jedinou skutečnou víru a samotné lidstvo. Ve městě zažíváme těžké časy. Loď mrtvých je již přeplněná. A nová vesnice zaseknutá v loděnici. Jo, a nová je zaseknutá v loděnici. Je sakra jaká vesnice. Tvůj hřbitov se znovu otvírá v podezřele příznivý čas. Temný kult je na vzestupu. Cítím to. Spolu s tím roste v mé duši spravedlivý hněv. Za 30 let jsme upálili tisíce čarodějnic a kacířů. A to je teprve začátek. Aha, jako podle knihy Kladivo na čarodějnice, jo? Tady koukám, už nějakou máme. Ať žije velký inkvizitor! Hurá, hurá, hurá! Takže ty pracuješ se spoustou mrtvých těl, co? Ano, myslím, že je to součást mé práce. A žiješ hned vedle tohohle kopce poblíž hřbitova, správně? Ano. Zajímavé, zajímavé. Víš, potřebuji nějakého přítele odsud z vesnice. Můj přítel je přítelem svaté inkvizice. Nevěřím vesničanům. Nechodí do kostela. A po smrti dokonce odmítají ležet ve svých hrobech. Ale ty jsi tady nový. Možná jsi všiml něčeho neobvyklého. Přijímám. Jistě. Rád se stanu vaším přítelem. Moudré rozhodnutí. Přátelství se zakládá na důvěře a dobré vůli. Aby si získal mou důvěru a stal se přítelem inkvizice, budeš muset nejprve prokázat svou dobrou vůli. Takže mám pro tebe pár menších úkolů. Jakých úkolů? Dočkej času. Dnešek je dnem hněvu. Ne dnem probírání nějakých podrobností. Můžeme si promluvit další mužský den. Nebo jakýkoliv jiný mužský den. Chodím sem rád. Nikde jinde necítím svůj svatý hněv v takové míře. OK, dobře, takže sem za ním máme přijít zase příště. Já myslím, že nám to chvilku zabere. Wow. Přijde si, že už konečně můžu dojít domů, nebo že mě ta hra zase někde bullshitne na cestě. Jak říkám, únava. Já se omlouvám. No. Pojď sem. Kde jsi byl? Ve vesnici. Tohle místo je tak divné, na druhou stranu tak skutečné. A všichni jsou úplně v pohodě. I když jsem se najednou objevil odnikud. Krista pána, kradeš mi myšlenky. Když už jsme u toho, vzpomínám si, že tvá chalupa má sklep. Určitě tam najdeš nějaké zásoby. OK. Pšenice. Vzpomínám si, že se z ní pekl chleba a koláče. Sladké bobulové koláče. OK. Toast. Cibulový toast. K tomu se parádně hodí pivo. Krista pána, víš to, co? Potřebuju pivo. Tohle bude začátek našeho jednostranného přátelství. Přines mi pivo a já ti povím o spoustě důležitých věcí. Třeba, jak se dostaneš domů. To je první informace, kterou chci opravdu slyšet. Otázky? Ano, můžeš mi říct. To byla řečnická otázka. Vypínám snad jako nějaká magická hlava. No, technicky vzato jo. Pitrolíne, počkám na svém obvyklém místě na to pivo. Bez piva nebudou odpovědi. OK. Tak, tady máme každopádně zahrádku, teďkon už si ji můžeme nárokovat a můžeme tady postavit i prázdný záhonek a tak dále.
Taky se nám tady v technologiích odemklo farmaření, takže určitě potřebujeme záhon s tyčkami vyzkoumat a určitě potřebujeme vyzkoumat kompost. Taky přesazování se hodí včelařství a tak dále a tak dále. Jinak já už jsem nějaký medík nazbíral, možná jste si ho všimli v mém inventáři, když jsem sbíral ty suroviny. No. A mám ještě energii, takže tady určitě nepůjdu. A půjdeme spolu natěžit první železo. Dobrý den. Ty budeš železo. Zajímavý. Předtím, když jsem tady chtěl těžit, tak tady byly slizky. Teď, když mám meč, tak tady prostě nejsou. Jakože náda, jakože nula slizek najednou. Děláte si ze mě srandu? No, jinak tyhle ty vejny, to je začátečnický způsob, jak můžete získávat tyhle to železo. Potom je tady ještě jeden způsob, ale ten si ukážeme, až se k němu dostaneme. Samozřejmě to nám bude ještě asi chviličku trvat. No. No, každopádně tyhle ty hrudky na rozdíl od stromů se samozřejmě neobnovujou, takže je jich tady jen omezený počet. Tak, super. Jo, dobře, určitě si dej tohle, protože když si to nedáš, tak tě tenhle ten netopír zabije. Tak, u netopíra je nejjednodušší taktika nechat ho, a ano, přesně tohle udělat, au. A on, když se na vás takhle rozeběhne, tak mu to nějakou dobu trvá, než se může rozeběhnout znova. Jaj, tyjo, kolik vás tady jako je. Tak, dík. Doufám, že to už byl jakože poslední netopír. Tak, máme nějaký železo. No a já myslím, že bychom se mohli pustit do nějakého toho výzkumu. Takže, co se určitě chci naučit? Určitě potřebuju teologii a tohle. Ale napřed se teda stopro potřebuju naučit tyhle ty věci. A tohle, no, dobře, takže určitě potřebuji umět vyrábět hřebíky a kování. Určitě se potřebuji naučit, no, ale to stojí strašně moc. A určitě potřebuji tohle, určitě budu potřebovat tohle, určitě budu potřebovat umět opravovat nárobky. A důlní těžba, no. Trochu problém, to je, než se dostaneme k dolů, tak to bude nějakou chvilku, teda i když by nemuselo. No. Dobře, každopádně já se určitě potřebuji naučit tohle, potřebuji se naučit tohle. Jasný. Tak, co dál se potřebujeme naučit? Určitě se potřebujeme naučit, jak odstraňovat tyhle ty věci. No a na další věci očividně nemáme. No, OK. Každopádně, to nám tady otevřelo spoustu věcí a my bychom se je teď potřebovali někam umístit. No, čím začneme, je určitě, že potřebujeme někam umístit kozu a ta se samozřejmě umisťuje. Já ji určitě umístím sem, ano. Potom, co budeme potřebovat, je určitě špalek, ale na to napřed budeme muset jít sem, tohle to postavit a udělat si těch pět těch. To znamená, že dvakrát tady na tomhletom zapracujeme a už nemáme energii. Takže já se vyspím, postavím nějaký ty budovy a až je budu mít postavený, tak se za váma vrátím. Takže hned jsem tady.
Tak, já jsem zpátky. Já jsem zatím venku něco postavil, ale to není úplně důležitý, protože se potřebuji podívat do sklepa, protože Gary říkal, že tam jsou nějaký suroviny a mně chybí jedny jednoduché součástky, takže se tam skočíme podívat. Čus! Co to je za zvuk? Nějaký týpek. Ztracená brána. Budu sem chodit noc co noc, jestli bude otevřena. Ale nakonec se dál dostanu. OK. Jak vidíme, tak nějaký surovinky tady jsou. Zdá se, že můžu tenhle zátaras odstranit a posílit klenbu. OK, každopádně, já teďkon potřebuju spíš... Tady se podívat, jestli tady nejsou. Ano, jedny jednoduché součástky jsou tady. Pecka! Ukážu, že jsou tady taky hřebíčky. Jo, já jsem se chtěl podívat do technologie určitě. Sem ne, tady. Jo, tady jsme třeba 40, no to mi moc nechybí. Co je? Nebudeme sbírat hřebíky? Ne, dobře. A už, konečně. Jsem se bál, že nám do toho inventáře nevleze, no tak. Co, já bych ho když tak nějak donutil. Tak, tady něco je taky. Ano, jednoduché a chutné, no tak co to je za recept? Pečené houby a pečené jablko. OK, kolikže máme? Mně chybí jeden technology point. Vážně? Vážně? Jo, jinak, tady jsem, co jsem tady teda postavil. Tohle je ta koza, kterou jste viděli. Tohle to je na štípání dřeva. No a jako první další budovu jsem postavil tady pec. Chvilku si počkáme. No, víte co, já se vyspím, ještě chvilku tady udělám něco za kamerou a za chvilku jsem zpátky. Tak, já jsem zpátky a co se nám tam dole stalo, to si ukážeme za chvíli. Jo, tady bych mohl sklidit medík. A asi si říkáte, proč nejsem u sebe doma. No, prostě nejsem u sebe doma. Tady jinak máte dva medíky hned takhle za barákem. Kdybyste chtěli vidět, kde to je, tak půjdete od svýho baráku doleva. A vlastně po té cestě pořád dál a tady tohle to najdete. Tady se dají natěžit ty kvádry kameny, jak vidíte, tak tady jsem je přesně natěžil. Ale proč jsme tady? Já mám totiž dost surovin na to, aby jsme tohle to odbourali. Aby jsme tuhle tu barikádu dali dopryč. Tak, super. A ještě mám dost surovin na jednu věc. To vám hned ukážu samozřejmě. Už se tam šinu. A to je tenhle ten mostík. Tak, tady nám přece ten kovář říkal, že by mělo být dostatek železa za tímhle mostem. Tak, super. No jsme sem prošli. Každopádně tady potom jsou bažiny. S těma já si teďkon hrát nebudu. No, ale co nás zajímá je to území, který já jsem si tam vodem k nahoře, takže se tam rychle takhle přesuneme. No, teda rychlost není úplně silnou stránkou tohohle týpka, ale jasně. A ještě když tomu přidáte fitolovou inteligenci, která si chce zkrátit cestu a díky tomu si ji prodlouží, tak to je ještě horší. Ne, ona už je noc, takže jsou tady netopíři. Ne, nebudu s váma fajtit, děkuju, nemám na to energii, nemám čím si ji doplnit. Dobře, každopádně, co tady máme? Máme tady velký strom, s tím zatím stejně nic dělat nemůžeme, takže si ho necháme na někdy na později. Ale, co nás zajímá hodně je, když tady jdete takhle doleva, a potom tady po této cestičce, tak dojdete na místo, kde je podstatně víc železa. A to je tady. Tak, tohle byste teda museli
znova postavit, teď si říkáte, aha, pitolo, teď budeš muset jít domů, došle ti energie, ne, nebudu. Každopádně, kde tady vezmeme železo, je tady. Jak vidíte, tohle to je důl, ze kterého my nemůžeme těžit, kde je ta technologie, důlní těžba, tady, děkuji. Děkuji, tohle to jsem přesně potřeboval. Ale to nám samozřejmě pořád ještě nestačí, protože nás berou na nože. A berou nás na nože proto, protože já tady nemůžu najít jasný vzácné kovy. A jo, řezačka kamene, my bychom ji měli umět, já jsem si ji jenom nepostavil. Aha, dobře, Fito. Jsi trošku hloupacatej, ale to vůbec nevadí. Tak, tady když si potom totiž postavíme řezačku kamene a hromadu dřeva, na což samozřejmě se nemáme šindel, tak si tady můžeme vyrábět ty věci. Bohužel tady, myslím, nejde postavit ty pec, takže to vždycky musíte donést tam dolů, ale to po čase taky vyřešíme teda. Jenom ne úplně teď. Tak, dobře. No, já teda skočím dolů. Jo, ještě na jednu věc jsem se tady chtěl podívat. Tady dole totiž, když půjdete takhle dolů, je cesta. A co s cestou můžete dělat nebo nedělat, je to naprosto jednoduchý. Najdete tady očividně sud, ve kterém je hřebík. Dobře, děkuji, ten se určitě bude hodit. A foršna, děkuji. Tak, tady by se asi potom mohl přinést, takže to stojí 10, 2 a 4, dobře. A to je vlastně druhá cesta, jak se sem dostat. Můžete se sem dostat buď to, když přejdete ten most od hřbitova a nahoru, a nebo když půjdete rovnou nahoru a potom doleva. Jelikož je to v jednom rohu, já vám to vlastně můžu ukázat tady na mapě, jo. Tady máme domov, a buď to půjdete takhle horem a potom doleva, a nebo tady půjdete dolů, takhle nahoru. Jo. Dobře. Tak, to je každopádně to, co jsem chtěl ukázat. Jo, tady vidíte, že tohle ještě nemůžeme těšit, jinak z toho se potom dá dostat písek. Jsem se nějak teď málem utopil. Jasně, dobře, to zní sice zajímavě, Fitolo, ale asi to nikoho úplně zajímá. Tak, a já myslím, že jsme dneska teda udělali nějaký progres už, to je aspoň něco. Dostali jsme se k dolu. Když tam uděláme řezačku, tak tam bych mohl na příště připravit i nějaký železo. Jo. A mohli bychom se příště potom, protože teď já se úplně nechci vydávat na questy. Když jo, mohli bychom zajít za Gerim. Jo, zajdeme za Gerim. Já si tam tu řezačku a tak postavím příštím díle. Ne v příštím díle, do příštího dílu a ukážu vám to, asi odbourám i tu skálu, co tam je. Jo, to zní jako plán. Tak, každopádně, mezi tím nám přijelo jedno tělo, jak můžete vpravo nahoře vidět teď, tak máme jedno z jednoho těla, já už jsem začal trošku kuchat tady. Jo. Tak, já rychle do frcnu, teď to už je stejně špatný do ten tělo. Tak, kde je moje pivo? Dám ti pivo. A takové zklamání. Myslíš, že potřebuji něco silnějšího? Myslím, že potřebuji něco silnějšího. Dobrá, vypadáš jako rozumný týpek, tak ti dám jednu radu. Přestaň tady povídat a všem vykládat, že jsi z jiného světa. Dneska to šeptáš hostinci parťáku piva a zítra je tvůj obličej na každém sloupu ve městě. No, to je asi dost reálný, když je tady ten agresivní inkvizitor. Takže, jestli se nechceš dostat do maléru, přestaň s tím. Možná má pravdu, asi bych měl být opatrnější. Tak, na co se chceš zeptat? Mám pár otázek. Jak se můžu dostat domů? Jednoduše, podle mě bys mohl použít portál na čarodějnickém kopci. Takže stačí, když jim prostě projdu, nebo jak?
Musím ho nejprve nějak zapnout. Očividně se mi krepet nedostává mozek, takže nevím, odkud se ty vědomosti berou. Řekl jsem ti všechno, na co si vzpomínám. Možná zkus zapátrat v knihovně v nějakých knihách. Páni, ve sklepení kostela se nachází knihovna. Nebo by něco mohl vědět astrolog. Myslí mu to, jako kluk ukradl z knihovny knížky. A jak se jsem evidentně přes kostel a myslím, že i tvůj vinný sklípek je propojený s kostelním sklepem. Dokonce i z márnice vede jedna chodba podzemí, je hotová síť tunelů. Síť, kdysi jsem rád rybařil, pamatuji si na rybaření. Kdysi jsem chytil rybu takhle, krinda pána, nemám v ruce, abych ti ukázal, jak velká ryba byl, jak velká byla. Ale věř mi, byla obrovská. Nesnáším příběhy o rybách. A kdysi, víš co, musím mít. Jasně, jasně, mít nohy je fajn. Nezapomeň mi přinést nějaké víno. Tak, pivo mu nestačí, chce vínko, dobře. O, pak mu to pálí. Navíc je s ním vždycky sranda, ačkoliv ho neznám osobně, myslím. Ale jeho víno bylo nejlepší. A byl to dobrý přítel, správce majáku. Každý měsíček se cházeli u majáku. Kde je ten maják? Někde poblíž. Dej mi chvilku krucinál, nespomínám si. Všechny ty otázky jsou tak frustrující. Nejsi moc dobrý přítel, víš? OK, takže od Garyho už se asi nic nedozvíme. Chci od tebe odejít. Tak, dobře. Tohle by stálo za to asi opravit. Každopádně. Tady na tohle bohužel potřebujeme wooden beam. A wooden beam je až tady. A na to teda potřebujete mega moc bodíků a hlavně 10 modrej. Jako ty červený, ty asi nejsou problém, to bych nějak nafarmil. 20 zelených, no, to je úplně, to je o ničem. Ale těch 10 modrejch, no, těch 10 modrejch, to je prostě zlo, no. OK, dobře, dobře. Tak, tuhle mrtvolu určitě nechci pohřbít, teda. Já budu muset nějak opravit ten hřbitov. Sakra. OK, každopádně, zítra je měsíček, koukám, tak to bychom se mohli vydat za astrologem. Aha, aha. To by asi mohlo fungovat. No, takže já tam doběhnu za tím astrologem, jinak kde to je, je to prostě, půjdete pořád městem doprava, doprava, doprava. Na mapě je to až úplně vpravo dole, jo, tady. Je to samozřejmě nevidíte, protože nejde už myší, ale prostě je to na mapě úplně dole vpravo. Tak, takže, co já teďkon teda udělám je, že já půjdu pořád doprava, doprava, doprava a za chvilku jsem tady. Tak, já jsem u majáků, astrolog tady sice ještě není, ale je tady správce majáků. A svatá makrelo, chlapče, vypadáš jako někdo, kdo touží být součástí magického světa. Rybaření, no to já teda určitě. Je teda pravda, že já mám celkem rybaření rád v každý hře. To má štěstí, protože já o něm vím hodně. A je tak uvolňující a také může být výdělečné. Navíc ryby jsou opravdu chutné. No, to můžou být, no. Každopádně to zní skvěle. Jdu do toho. Chytré rozhodnutí, chlapče. Poskytnu ti vše, co budeš potřebovat. A naučím tě, jak si ryby uvařit. Rád bych se naučil, jak uvařit rybu.
Můžete mi ukázat, jak na to? Vždycky ji můžeš ugrilovat, tím nic neskazíš, ale já osobně ji radši naporcuji a jednotlivé plátky smažím v oleji. A pak si pochutnám na rybích prstech. Jasný, OK. A víš co ještě? Když jíš rybu, začneš přemýšlet jako ona. Všichni dobří rybáři jedí hodně ryb. Potřebuji akorát prut, nemohl byste mi jeden věnovat? To bych mohl, chlapče, mám tady jeden starý, ale nedám ti ho úplně zadarmo. Potřebuji, abys mi přinesl pár můr. Jsou dobré jako návnada, ale můžeš je chytit jen v noci a já po setmění vidím velký kulový. OK. A jinak, vy si ten prut tady samozřejmě za 2 silvery potom můžete koupit, ale vzhledem k tomu, že máme 12 koprů, tak to asi úplně klapre. A já tady počkám na toho astrologa, než sem přijde. Zítra. Aha. Já za chvilku jsem tady. Tak, já jsem zpátky. Astrolog nám zrovna přišel a jdeme si s ním pokecat. Ahoj! Vy jste astrolog? Býval jsem, nyní jsem spíše ztracená duše v tomto světě bez budoucnosti. Já jsem nový správce hřbitova a vypadá to, že potřebuji vaši pomoc. Všichni něco potřebují, kromě mě. Vědomosti přináší pouze smutek, mladíku. Ty se ale zdáš být docela spokojený. Každopádně tvé nedůležité potřeby jsou pro mě bezvýznamné. Takže není způsob, jak byste mi pomohl? Počkej chvilku. Takže ty se staráš o hřbitov. Ano. Potichu. Přines mi lepku. Je to nelegální, ale co je mi do toho hloupého inkvizitorova zákona? Tak, my sebou lepku samozřejmě máme. Ne, že bych věděl, že ji bude chtít, ale prostě jsem ji vypreparoval s tím mrtvoly a neuklidili. Tu mluvící, Kerryho. Ne, potřebuji prostě obyčejnou lepku z jakékoliv staré mrtvoly. Není moc čistá, ale všechny kosti jsou na svém místě. Zdá se, že máš talent na anatomii. Lidské tělo je tak záhadné. Možná ještě víc než slunce a hvězdy. Věřím, že jednoho dne se naučíš mnohé o lidském těle a duši. A v tu chvíli se budeš cítit naprosto ztracený. Teď, když jsme spolupachatelé, co jsi to ode mě potřeboval, můj zvídavý přítel? Potřebuji vaši pomoc, musím otevřít portál. Přítel mi říkal, že byste možná mohl vědět, jak aktivovat portál na Čarodějném kopci. Nikdy jsem o něm neslyšel, no, možná ne doslova nikdy, ale už to bude mnoho let. V minulém životě jsem měl přítel. Byl mimochodem správcem hřbitova jako ty. A ten portál mu nedal spát. Je úžasné, kolik toho věděl o tomhle portálu. Co se s ním stalo? Prostě zmizel. Od té doby jsem ho neviděl. Ani o něm neslyšel. Snažil jsem se ho najít, ale nikdo o něm nevěděl. Dokonce jsem si začal myslet, že byl jen výplodem mé představivosti. Byla to pro mě těžká doba. Nejmenoval se náhodou Gary? Neznám vlastně jeho pravé jméno. Vždycky jsme mu říkali přezdívkou, správce. Jo, to je úžasná přezdívka, tyjo, když je to vlastně jeho zaměstnání. To vám muselo dát práci vymyslet. Myslím, že našel způsob, jak ho aktivovat. Bylo to něco magického, takže si to nepamatuji. Ale mělo to být v jeho deníku. Těsně předtím, než zmizel, mi dal tenhle klíč. Otevírá kovovou bránu v severní části kostelního sklepení. Někde tam uschovával své nejdůležitější poznámky. Proč jste si ty poznámky nevzal? O, zkoušel jsem to. Ale ten klíč je opředen tajemstvím. Celé měsíce jsem se pokoušel přijít na to, jak funguje. Možná je to ale jen v mé hlavě. A ten klíč nic neotvírá. Tak či tak si ho můžeš vzít.
Zkus zjistit, jak klíč funguje. Použij k tomu výzkumný stůl v kostelním sklepení. Až budeš mít jeho deník, přines mi ho. Já se pak pokusím najít něco užitečného o tom portálu. OK. Tak, tím jsme vyčerpali celou tuto jeho volbu. No, a já si myslím, že pro dnešek by to teda určitě už stačilo. Splnili jsme zase pár questů, dostali jsme se dál, našli jsme důl. Je to naprosto super. V příštím díle si každopádně ukážeme, jak se opravuje hřbitov. A otevřeme kostel. Já vám každopádně děkuji teď za sledování tohoto videa. Pokud se vám tohle video líbilo, tak se nezapomeňte podívat na nějaké další video na mém kanále, ať už z Graveyard Keepera nebo z jakéhokoliv jiné série na mém kanále. A já se na vás budu těšit zase příště, přátelé. Sayonara.